Zdenec. Je tady nové video a také tradiční, kde my si dneska začávat. Venku je hnusně, není na čem jezdit, tak aspoň si zajezdíme na tomto. No, začávám si Dirta. Oh yeah! Tak, co si dáme? Jo! Prosím. Tak, takže jdem si začávat Dirta a jdem si něco zahrát, nějakou mapu, kterou nějak neznám. Dáme si Anglii a nebudem čučkařit, dáme si no, nějakých 13 kilometrů. Boom. Vezmem si Fordíka. Opět! No, takže tohle video také tradiční, budeme jako jezdit, do toho budeme nějaké povídání, takže jdeme na to. No, takže po dlouhé pauze, co jsem vlastně měl, jak jsem se rozstřelil, nebo jak jsem myslel ten úraz, obě kolena minus. No, tak jedem. Jo, jedem! Musím se hlavně točit a mluvit. Jedem. No, takže jdem mluvit do toho. Takže jedem. No, takže prostě úraz, barák. Nevadí. No, tak po 4 měsících jsem prostě byl úplně mimo. Tak už jsem jako jak tak v pohodě. A novinky. Asi moc, no. Prostě 4 prodaná. Není prostě. A do toho jsem ještě prodal i Subaru, protože jsem byl jako takový celkem mrzák, tak jsem si říkal, co budu s tím nesvezu. A jsme vyšli trmeček. No, jdeme třeba první každý školce. No, říkal jsem si, že ho nemocnici, že prostě pravdu školku a že prostě stejně teď budu mít dlouhou pauzu, že tak to... Koukali. Tak to je vždycky minut. Krásný. No. Tak jsem udělal na internet a během těch dvou dnů, tyho bych měl tolik lidí, nakonec asi přijel hledec mega týpek, doufám, že s frajerem někdy natočíme nějaké video, protože má v plánu s tím jezdit jakýsi městský okruh, takže je to super. Já jsem jenom rád, že ta čtyřkolka bude dostala na prdel a bude jezdit školu. No a doufám, jako, že je dobrý v rukách. Smutek! No, to mi vyšlo. Nevadí. Tak člověk mluví, tak prostě se vůbec nesoustředí a tak to dopadá. No. Takže budu tady jezdit. Já jsem si řekl, že ještě bych chtěl koupit si někdy ještě spolu. A prostě spolu zajezdíme. On jako nejezdí moc kvalitnost, žádné tratě, ale taky super chvíra. Teď jenom jak nejdeš čočkat, a to nebude. Takže budeme moci mezi. Tak, to máme vlastně LTR. No, další věc, co vlastně přišla do setupa Preza, problém byl i v tom, že vlastně já jsem v tom, jak už jsem pak jezdil na nehabky a nějak jsem se snažil jako fungovat a myslel jsem si, že už jako nebočky no, tak jsem si myslel, jako, že s tím autem dokážu jako nějak jezdit a třeba když jsem s tím jezdil hodinku, jo, tak jsem nebyl pak schopen vůbec chodit. Hej, skok! Jo, tak dobré, crash, dobré, crash! Byl to crash. No. Asi bude defekt. Asi tam je zle. Takže teda, taky jsem si říkal, že to prostě pošlu a jsem si říkal, že si teda pak úplně zase nějaké Subaru nebo něco, protože to úplně mi strašně baví a já jsem velký velký fanoušek rally, milovník, tak jsem si
tak prostě takový sedno. Jo, teď něco v tom stylu zase mít. Včera... to je trash. Hotovo. Jdem dál. To jsme si budeme zase 4 minuty. A to je 108. Štěstí, že je to jenom hra. Jinak budu mrtvej. No, jdem dál. Takže, jsem si říkal teda, že se prodá a bude něco jiného časem, až budu jako prostě OK a ta nova bude fakt fungovat. Tak teda jsem to hodil na inzerát, psalo mě strašně moc borců a nakonec borec, jaký si přijel, mladý klučina, chtěl to na, že si to do pěkna a bude s tím jezdit jakési závody do vrchu. Zase impreza prostě se prodala a šla někam, kde bude úplně užitečná. Takže já teď jediné, co máme, tenhle simulátor a hraju tak po večerech a nějak dávám novou dokupy. Bylo to dlouhé, bohužel se to táhlo. Myslel jsem, že prostě se mi to stane od kudlu a za 2 měsíce budu prostě fresh a budu aj chodit do práce. Vůbec. Trvalo to 4 měsíce a peklo. 2 měsíce prostě ortéza, berle, pak... pak co? Ej, nějaký problém? Bum. Chodíme replay. Moment, teda překočím. Ať můžeme z toho něco stříhat. Jo, bude to blbost tohle video, ale... Říkal jsem si, že jako nějaký úvod k tomu hraní, že bych si chtěl aj občas natočit nějaké tohle hraní, takže by to mohlo být fajn. Možná to někdy aj s nějakou flaškou vemu a bude sranda. No, pokračujeme dál. Pak teda už jsme začali jenom zatěžovat nějak lehce a poslední měsíc jsem se učil znova chodit. Takže i kdybych teď měl 4 kolku, tak ani neujedu, protože já nefunguju. Jo, prostě ty nohy mi nefungujou a prostě nebudu riskovat, že se mi to zhorší a bude to prostě prdeli. No, takže to jsou takové 3 hlavní body, co jsem chtěl. Jo. Doufám, že se ti teď zatná obsah tohoto videa, jenom tak, nebo jinak. No, doufám, že se ti teď tenhle obsah jako trocha jak teda slíbil. Umím to zajet líp, ale prostě když člověk mluví, tak se nesoustředí a taky tak dopadlo. Prostě, já jsem jak čočkař, takže díky, čau.